Skupina výsadkářů má jediný úkol. Měli jste vybránit akci, která je nejvyšší metou všech vašich kamarádů ve výcviku. Spáchat atentát na říšského protektora. Pamatujte, že vaše činy vejdou do dějin. Skutečný příběh odvahy. Provejte bez váhání. Hrdinství. Kdyby jste měli obětovat svůj život. A zrady. Nazdar. Zdar! Atentát. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.